Dámy, manžela nebo přítele, tentokrát nechte doma. Nejslavnější erotická show světa míří do Prahy. Chip and Dales. 10. května v pražském Fóru Karlín. Dokonalá taneční show, perfektní choreografie a ti nejpřitažlivější muži na světě. S Chip and Dales můžete zažít vše, téměř vše. Chip and Dales. 10. května, Praha, Fórum Karlín.